ten Hitler nebo Stalin, ty tady nespadli z nebe. Ti znali Hegla. Hegel ve svých nevinných, myslím politicky nebo eticky nevinných konstrukcích vytvořil takový systém a imponující systém, který ospravedlňuje nejenom kolektivistický chápání člověka, kdy člověk je podřazený vyššímu celku, nejlépe státu, ale ospravedlňuje i činy Hitlerů a Stalinů. Protože, a vemte si, ta logika je přehledná. Podle Hegla je veškerá realita vývojem absolutního ducha. Lidské dějiny jsou seberealizací absolutního ducha. Jsou dobré. A hybatelé dějin, jako je Napoleon, Cezar, Hitler, Stalin, to jsou mimořádně privilegovaní jedinci. Jejich činy musíme posuzovat úplně jinak, úplně v jiné perspektivě. Říká Hegel,